si dáte, pane? Whisky. Hledám jednoho muže. Jmenuje se Casey Blake. Nejsem ozbrojený. Je to on? Jo. Čas od času se ve městě ukáže. Tak proč ho nezatknete? Nemá kdo. Co třeba vy? Já jsem místní starosta. Nejsem šerif. Šerif je kde? Tady. Všichni šerifové, co tu byli, Casey je zabil. Tak jako mého bratra. Casey vám zabil bratra? Jo. Se svými lidmi ho zavraždili a vypálili jeho ranč. Už měsíce po nich jdu. Jeho lidi jsem dostal všechny. No a teď bývá ještě on. Musím pomstit bratrovu smrt. Můžu znát vaše jméno, pane? Jsem Joe Smith. Tak tedy, Joe, nechtěl byste si tady na Caseyho počkat? Mezitím byste se mohl stát místním šerifem. Já nejsem hodný typ na šerifa. V tomhle městě je jedno, kdo je šerif. Hlavně, když nás zbaví Caseyho. Já ale zastávám přísloví oko za oko, zub za zub. Nezaručil bych, že by Casey stanul před řádným soudem. Odměna za něj je i za mrtvého. Odměnu mi nejde. Tu whisky platím já, Joe. Včera v noci Casey přepadl dostavník. Slyšel jsem. Ale vždyť je Casey prý už sám, žádný nový lidi nemá, co vím. Jak se vždycky dozví o tom dostavníku, když je pořád někde zalezlej? Nevím. Samotného by mě to zajímalo. Podle mě musí mít nějakýho špeha. Jak se vždycky dozví o každém našem novým šerifovi? Tak rychle. No, snad je Joe ten správný člověk, co nás od Caseyho zbaví. Snad jo. Něco víc o něm nevíte, starosto? No, barman říkal, že má známého v Tools a tam prý o něm něco slyšeli. V Toolze? Prý pochází ze západní Oklahomy. A jednu dobu žil i s Indiány. Říkají mu Malej Joe. Takže přítel Rudolfu. Vypadá to tak. Starosto, starosto! Co se děje, Seme? Prý je ve městě novej šerif. A? Neví to ani něco, co je zač? Jmenuje se Joe Smith. A proč tě to tak zajímá, Seme? Já jenom tak, už musím tak. Jak je Joe? Jak by mohlo být? Už jste si zvykl na roli šerifa? Ne. A nepotřebujete něco? Ne. A co takhle si zahrát partičku karet v salonu, co? Ne. A panáčka? Ne. To jste vždycky takhle výřečnej? Někdy je to už. Thank you.
Nesílejte, pane Casey! To jsem já. Co tady chceš? Mám pro vás novinu, pane Casey. Ve městě je nový šerif. Jo? A kdo to je? Nevím, nějaký Joe Smith. Joe Smith, jo? Jo. Neměl byste něco k pití? Díky. A nevíš, proč přijel? To nevím, pane. Hned jak jsem se to dozvěděl, tak jsem za váma přiběhl, abych vám to řekl. Díky, chlapče. Takže mě našel. No nic. Aspoň si spolu trošku pohrajem. A já ho pošlu do pekla za tím jeho svinským bratem. A z jeho mrtvoli si vezmu taky nějaký ten skalp. Whisky, barmane. Joe, nechcete se k nám přidat na partičku karet? Ne, díky. Aspoň byste si zkrátil čekání. Cítím, že už to nebude dlouho trvat a Casey se objeví. Šerife, do mě šta přijel Casey. Co jsem říkal? Díky, děkuji. Hej! Vy máte ve městě novýho šerifa. Joe! Vylez, ať si to vyřídíme hezky tváří tvář. Odprásknu tě stejně jak tvýho bratra. Dnes je dobrý den na smrt. Myslíš, že se schováš za tu hvězdu, ty sráči? Thank you.
To ti nepatří. Myslím, že jsem skončil. Bylo mi ctí, Joe. Thank you.